Říkali jsme si, že by bylo zajímavé s váma nazdílet, jakým způsobem jsme vlastně vybírali náš karavan, respektive jaký typy aut jsme zvažovali, obytných. No a zvažovali jsme to z různých úhlů pohledu a došli jsme prostě k tomu, k čemu jsme došli, že jo? Máme karavan. Pojďte se podívat. No, běž se podívat, Kubí. Což se ukazuje, že v dnešní době není zrovna úplně jako trendy volba, protože že distributor nám říkal, že 9 z 10 aut, který prodají, tak jsou v podstatě jako obytný auta a ne karavany. Že karavany nejsou sexy, ale prostě pro nás karavan sexy byl, tak jsme si říkali, že s váma nazdílíme proč a jak jsme k tomu vůbec jako došli, no. Tak já bych možná začal vlastně těmi aspekty, které jsme zvažovali a o kterých jsme přemýšleli. Jedna z věcí, o kterých jsme přemýšleli, pak byla jednoduchost jízdy, že jo? Co myslíš o jednoduchosti jízdy? Tak jako jednoduchost jízdy je určitě jednodušší sobytňákem než s karavanem. To ne, že ne. Ale na druhou stranu, každý má svý, s každým musíte jít pomalejš. V obytňáku určitě asi má člověk i tu jízdu takovou hopsací a takovou trošku jako divočejší, protože když sedíte ve svém osobním autě a táhnete svůj karavan, tak jste prostě ve svém komfortu. Ale pro nás prostě je to pořád jako výhra v tom, že i když jeden pobyt pomalejš než ten obytňák, o něco, ne zas o tolik, tak prostě máme svůj komfort, máme své auto, s dětma je to mnohem pohodlnější, prostě spát dětský sedačky do obytňáku si vůbec neumím představit. To bylo velký téma, no. My jsme si říkali vlastně, že to obytné auto je jako super, dobrý, a pak když jsme si uvědomili, že do něj bychom museli zandat jako dvě dětské sedačky a pak vlastně jako kam s Ale nima. pak si představte, že prostě jako stojíte na své parcele, bydlíte v autě a máte tam dvě dětské No, sedačky. je Takže si potřeba. na tu sedačku vlastně jako na ten gauč, co tam máte, na ten malý gaučík, protože přece jenom v těch obytňácích ty sezení nejsou tak velké jako v karavanu, na úkor toho, že tam vlastně má, že jo, prostě Jo. to auto, tak sedíte asi na těch dětských sedačkách. No to ne, sedíš samozřejmě, tak je vyndáš, jo, ale musíš je někde dát, jo, a to je jako ta No jasně, ale komplikace. pořád to musíš prostě přemysťovat z místa na místo, to prostě jsme v žádném případě my nechtěli. Jo, tak to se nám úplně jako nelíbilo. Na druhou stranu jako jednoduchost jízdy, a jako zmínil, že ten karavan jako není sranda, jako z pohledu nějaký jednoduchosti, přece jenom je to, jako člověk si musí dávat pozor, rozhoupe se to, že jo, a je to takový, jako prvních pár set kilometrů, nebo možná pár tisíc kilometrů bylo, jako aspoň pro mě, jako pro řidiče, hodně náročných, protože řízení klasického auta mi přijde, je takový Ale víš co, Pavle, autopilot. na druhou stranu uvědom si, že my jsme nikdy neskoušeli jízdu s obytňákem, takže upřímně nevíme, jaký by to bylo. Jako rozumím tomu, že to asi bude něco jednodušší, na druhou stranu prostě velký a vysoký to je taky, když řídíš autobus, tak je to Jo, taky ne ale úplně jenom lehká se snažím jízda. říct, že ten karavan přece jenom za tím autem, jako s tím autem dost cvičí To je pravda. a prostě je cítit, že za sebou jako máte nějakého dvoutunového macka a prostě když se ten macek jako rozhoupe, tak to s celým autem začne jako dost jako vyklad. Je to prostě nepříjemný a je třeba s tím jako počítat, takže za mě ani jedno jako z pohledu jednoduchosti jízdy není jako žádná Jako výhra. úplně Každý má nejjednodušší to je podle mě jezdit s takovýma těma dodávkama dodávka. Jo. předělanýma na to, kde teda máte malou kuchyňku a postýlku. A těch, když to tady vidím, dneska jsem zrovna byla tady na pláži u hor se podívat a prostě takovýhle auta tam jako přijeli a říkám si, tyjo, Jo. oni si prostě přijedou, zastaví, vyskočí a pokračují dál, protože to je klasický auto. Spousta výhod. Je nám zaparkujete jenom u obchoďáku, zajedete s tím do podzemní garáže, to je v podstatě neviditelný. A ten komfort jízdy si myslím, že se v podstatě bude rovnat prostě k většímu autu svým způsobem, jo. Takže taková jako Kalifornie nebo Marco Polo je asi z pohledu komfortu jízdy, podle mě to bude asi super. A má to ty výhody toho, že vlastně výhody malinkého obytňáku, že se třeba jako umíte otočit, nebo děti tam mají ten stoleček a můžou si tam po cestě nevím, malovat nebo koukat na nějaký pohádky. No, pak tady máme další. Takže ještě bych to shrnul. Jednoduchost jízdy, tam to jako pro nás nebylo nějak extra, v podstatě, že by tam měli nějakého jednoznačného vítěze. Jako vítěz pro nás byl ta dodávka, ale potom mezi obytným autem a karavanem, tak tam to pro nás nehrálo zase takovou velkou roli, protože oboje má jako svoje pro a proti a nebylo to asi to nejdůležitější kritérium. Ale jako dodávka pro rodinu mých očích prostě nemá smysl. Jako tam s dětmi potřebujete trošku prostoru a jako možná v létě si dokážu přijet s dodávkou někam, kde je teplo a celý čas strávíte doopravdy jenom venku, ale jakmile přijedete mimo sezónu,
tak potřebujete mít i trošku prostor jako uvnitř a to prostě v dodávce není. Já bych možná neříkal úplně dodávka, ale spíš takový ty jako předodávka. Já už si pod dodávkou představuju v podstatě takový to obytný auto, trošičku větší. Ale vlastně, když řekneme dodávka, tak si myslíme tu v Kalifornii v podstatě něco takového, no, ta velikostně. No, zapojení. Tak tam je to jednoduchý. U těch ostatních aut jako neřešíte žádný zapojování. U karavanu jako zapojit karavan. Je někdy hrozně jednoduchý a někdy je to hrozně jako hrozný trouble, protože samozřejmě s tím prostě potřebujete přijet, zajet, zapojit to. Teďka v posledním kempu se mi stalo to, že jsem měl vlastně tu nožičku příliš nízko zandanou, takže prostě jsem to, když jsem to zvedl nahoru, tak jsem si pořád nějak nedošel na kouli. No prostě pořád řešíte jako něco, jo? Vždycky si s tím musíte nějak jako poradit. Teď to nechce na tu kouli jako zapadnout. No prostě neříkám, že je to složitý a pro řekně zkušenýho karavanistu je to prostě asi jako lusknutím prstů. Pro člověka, co začíná, jako, tak zapojit karavan není úplně jako triviální věc a prostě je potřeba s tím počítat, že prostě je to nějaká něco navíc. Zabere to nějaký čas, ale zvládnout se to dá. No. A když ne, tak přiběhnou tady ostatní a chtějí pomoct. Jo. Jako v kempu je to fajn. V kempu skoro vždycky, když jsme měli nějaký trouble, tak se běhli lidi okolo a vlastně trouble už jako nebyl. No pak, co se týká usazení na místo, tak s karavanem... Podle mě to je úplně stejně jako s veškerýma ostatníma autama. Jo, protože v autě prostě sedíš a prostě musíš s tím autem, a možná, že to je ještě jako náročnější, má to přece jenom auto 4 kola, že jo. Tady v karavanu, kde my máme 2 kola, jsem schopný s tím otočit jako na místě jako takhle dokola, což prostě s autem neuděláš. Jako je potřeba, ono to má zase svý pro a proti, že jo, ten karavan jako dá se ho odpojit a pak se s ním dá manipulovat velmi jako dobře a v zásadě umístit to na milimetr, skoro bych řekl. Tím, že ještě navíc my máme mover, tak jsme fakt jako velmi jako flexibilní v tom, jak ten karavan umístíme na tom pozemku. Dovedu si představit, že s nějakou obytkou, jako kde v místech, kde jsme zrovna třeba teďka, tak tady jsou takový jako tyče a je tady taková konstrukce v létě, tady je taková plachta nahoře a ty tyče jsou tady tak jako nešikovně umístěný, že si nedovedu představit tady moc jako cvičit třeba s obytkou, ale s karavanem to bylo relativně jako jednoduchý. Jo. Na druhou stranu, jako pokud je ten příjezd jako horší, tak s tím karavanem to bývá malinko problém, jo? Že s obytkou zajedeš, zacouváš třeba a ten karaván, jak je těžký, tak se to musí dotlačit. Ano, a na druhou stranu s tou obytkou prostě musíš jako pořád v ní sedět a pořád ji řídit. Tady to případně jako karavan odpojíš. A tak to je jiná věc, jako tady třeba měsíš usazení na místě, to, že máš auto k dispozici, bylo jako, to je druhá věc. Jo, jakože jo, ale je to druhý další kritérium, který jsme jako zvažovali. Ale to usazení na místo mi přijde, že s karavanem je fajn, jako je to v pohodě, je to docela dobrý. Pokud je to místo jako dobrý. Pokud je tam blbej příjezd, tak zase si myslím, že s obytkou to bude asi jednodušší tam zajet. No a teďka se dostáváme právě k tomu kritériu, který pro nás bylo poměrně jako důležitý a to je to možnost cestování vlastně, když přijedeme jako někam na místo. No. Což pro nás bylo hrozně důležité, aby jsme se mohli sednout do toho svého osobního auta a jet kamkoliv, jo? Na výlet, na nákup, na jinou pláž prostě, být jako hodně flexibilní. Na druhou stranu je hrozně zajímavý, že vlastně karavanistů je tady minimálně, jo? Prostě 90% jsou tady obytný auta a ty dodávky a ty pick-upy a tyhle ty přestavby, ale všichni se tady vozejí prostě elektrokola. Jo. Všichni. Takže oni vlastně to jakoby nahrazujou to auto svým elektrokolem, protože do toho obchodu dojedou taky a asi pravděpodobně prostě nejezdí po výletech hodina a dál a do půl hodiny si na tom elektrokole taky dojedou. Jako viděli jsme přece ten jeden pár, který byl až v tom Saguntu na těch elektrokolech a to pro nás byl jako výlet, který jsme normálně jeli jako autem. A tak ono to bylo půl hodiny autem, tak oni tam jeli na tom elektrokole. Otázka, kudy jeli. Jo, možná, že jeli. Ale možná, že jeli třeba hodinu a to asi není tak hrozný. No, asi trošku díl, kdyby to bylo půl hodiny autem, ale jako jo, bylo to, jako už se nám to zdálo, že to je docela jako challenge,
Ale oni si to jeli jako na kole. Ale vem si to, že oni prostě mají jako spoustu času. Jo. Tady je prostě 95% důchodců a oni nemají co na práci, takže jestli si vyrazí na svém elektrokole prostě na celodenní výlet, tak jako fajn. Jo, jo. Jako je pravda, že my to máme udělaný tak, že my máme právě jako zhruba den, dva na cestování. A jeden, protože já přes týden pracuju, že jo, a my máme o víkendu většinou máme jeden den, kdy se jako stěhujeme z místa na místo. A ten druhý den máme takový ten jakože celodenní výlet, takže to auto je pro nás jako docela jako klíčový, no. Takže to bylo jako to bylo hlavní kritérium, jedno z hlavních, ještě máme jedno, a tohle bylo jako hodně důležitý, ale který vlastně jako rozhodovalo. Ale jako jsme zapomenuli zmínit, že jsou tady prostě i takoví, tací, kteří si vozejí normálně jako za svým obyt nějakým ještě přívěs a na tom přívěsu si vezou nějaký, já nevím, malý autíčko. A ne malý jenom, tady je jeden Švéd, který má normálně v podstatě jako obytnej autobus, dalo by se říct, jo, to je takový ten Class A, podle toho amerického, jako ty kategorie. A za sebou má normálně jako tu vlečku, nebo jak to říct, a na ní má regulérního Mercedesa, prostě nevím přesně co to, nějaký C-čko, a prostě si jede a prostě ze Švédska. Hele, ale zase jako otázka, jestli takhle jezdí lidi na 14-denní dovolenou v letě, jo. Tyhle ty lidi, o kterých my se teď tady bavíme, načerpali jsme z toho ty znalosti a zkušenosti, tak jsou tady vyroženě na čtvrt roku a déle. No, většina těch lidí, kteří tady jsou s těmahle obříma jako domečky na kolech, tak jsou tady jako 3 měsíce až 6. Ne nutně v jednom kempu třeba, ale spíš jako tady na jihu Španělska jsou jako tráví v podstatě celou zimu, no, takže to dává smysl. No, další bych možná přeskočil už na další kritérium, a to byla vlastně využitelnost vnitřního prostoru. A to bych řekl, že bylo vlastně to druhý nejdůležitější kritérium pro nás. Protože my, když jsme se jako koukali na obytný auto, karavan a vlastně nějaký jako Kalifornii, tak důležitý tam byly jako dva prvky. Ten první je, že já jsem potřeboval mít místo, kde budu pracovat, zatímco prostě rodinka bude normálně nějakým způsobem fungovat, buď před karavanem, vevnitř, a nebo prostě nějak jako si budou mít prostě svůj program. A ta druhá věc bylo, aby děti měly nějaký jako prostor, když například bude třeba špatný počasí, bude muset být v karavanu, tak ať mají nějaký jako svoje prostě teritorium, že? Jo. To jako opravdu je pro nás úplně jedna z nejdůležitějších jako věcí, co se nám podařila, máme, a je to jako super. Jo. Takže to v obytce bychom asi pravděpodobně neměli. Tam vlastně ty všechny obytné auta, které jsme viděli, tak vždycky byly v tom jako rozložení, že vzadu velká postel, vepředu nějaká menší kuchyňka nebo uprostřed kuchyňka a pak klasický stoleček, 4 sedátka, což je jasně, což jako jde a je to v pohodě, ale vlastně pro ten náš jako účel se zdálo, že vlastně není úplně jako ideální. Takže jsme vlastně my jsme vybrali karavan, kde máme vzadu vlastně takovou jako malou sedačku se stolem, malou poschodovku, že jo, pro dvě děti, a pak máme vepředu klasický sezení s kuchyní. Takže pohodlný sezení. Velmi pohodlný sezení. Jako, takhle jako večer, když je venku zima, jo. Tak na tom sezení se fakt jako dva natáhnou úplně. Je to fajn, ne že ne. Mimochodem přemýšlíme, že bychom natočili takovou jako ukázku toho, jak ten karavan vlastně vypadá. Tak pokud by vás to zajímalo, chtěli byste vidět, jak vypadá vyloženě jako rodinej, jako hodně rodinej karavan, tak dejte vědět dolů do komentů a možná natočíme nějakou prohlídku karavanu rodinného. A takže využitelnost prostoru. Ještě u těch menších obytných aut nám vadila jako trošku jedna věc, že jo? A to bylo vlastně, když jsme vlezli dovnitř, tak tam bylo hodně dominantní ta kapota. Ale taková ta přístrojový desky a ty klasické sedačky, jo. Jako u řidiče. Nepůsobilo to tak jako obyvákově, nebo jak to říct. Ale zase na druhou stranu, teď jsme tady viděli takový ty plně integrovaný auta, kde ty křesla už jsou víc než jako klasický křesla v autech, ale spíš jako obyvákový, bych skoro až řekl. A vypadá to trošičku líp, tak je možný, že jsme neviděli úplně. No neviděli, my jsme žádný integrály neviděli. Jeden tam měl, ten dealer, na to jsme koukali, ale
nějak nás to jako nezaujalo, takže jsme tomu nevěnovali. Ale mě jako pozornost. Obecně prostě vadilo to, že když vejdete dovnitř, tak tam prostě sedíte vlastně jako v autě. No. Já nechci sedět v autě, já chci sedět jako jo. prostě v hezkým čistém prostředí jako doma. Jo. A ne v autě. Takže to byla, jako to byla pro nás to byl velký jako benefit, že v tom karavanu vlastně na vás nekouká přístrojová deska, čudlíky, volant a takovýhle věci. Asi přesto nehodí nějaká deka, případně, pokud máte stejný problém jako my, ale v tom karavanu to pro nás bylo jako, jako hodně dobrý, že prostě to vlastně vypadá jako takový normální. Jako hele, já si možná dokážu představit mi nějakou obytku, ale takovou tu typu, co prostě velkou, jo? A tam toho prostoru je přece jenom jako víc, ale na druhou stranu to už je prostě úplně v jiných jako cenových. No. A to... Co hrálo ještě určitě jako velkou roli, tak byla pak cena v konečném důsledku, že u toho obytného auta, tak v podstatě vlastně v velikosti, na který jsme jako mířili, tak za obytný auto je to skoro vždycky jako dvojnásobek a výš vlastně, spíš i víc, než to, za kolik jsme pořídili náš karaván. Čili... To bylo jako dost jako zajímavý kritérium a v zásadě pokud si myslím, že cena je jeden z určujících, jako velmi určujících faktorů, tak mi pak přijde karavan jako velmi jako dobrá volba vlastně. Jo. A mně se teda upřímně na tom líbí to, že vlastně ten karavan, já nechci říct, že ho nemusíte nějak servisovat, ale na druhou stranu prostě pořád je to jenom jako skořápka na dvou kolech a není, jako nic tam neodchází. U auta je to prostě auto, takže... To klasická technická, prostě motor, výměna oleje, že jo. No ale prostě... přece jenom prostě, že jo, jako auto si taky nenecháváš 20 let, ale ve výsledku karavan, když bude štít, když ti nebude vadit to, že jde opravdu za star, jako už není moderní, tak ho 20 let pravděpodobně mě může, když ho nedostřelíš. Tak ono asi tu obytku taky, ale přece jenom prostě je to pak o té údržbě, že to vyžaduje fakt jako nějaký závady, pak klasicky vznikají, že jo, na tom autě, jako na každém běžném autě v podstatě, no. Takže to hrálo. To hrálo jako určitě v našem případě, to hrálo velmi jako pro karavan, protože jsme vlastně za dobrý peníze dostali jako obrovský kus domečku, no, prostě na kole a vlastně minimální starosti z pohledu nějakým. Ale možná, že k té ceně bychom mohli i připojit jako cenu pojištění, jo? Ono přece jenom u těch obytňáků, když nemáte nazbírané žádný bonusy, tak to je úplně neuvěřitelná palba. To karavanu to zase tak jako děsný není. Ale je taky potřeba jako zohledňovat, i ten karaván jako vlastně vyžaduje nějaký bonusy, že jo. Takže my jsme měli štěstí, že ta naše pojišťovna nám jako uznala mý klasický... Neuznala, možná ne? Mají prostě nějakou akci a dávají prostě bonusy 50%, ať máte nebo nemáte. Ale nedělá to jako každý. V ostatní pojišťovně to nedělají. No další kritérium, na který jsme koukali, tak byla nějaká soběstačnost. A popravdě přiznáme se na rovinu, nehrálo to velkou roli, ale aktuálně přicházíme k tomu, že to jako hraje roli. Čím více jako strávíme času v karavanu a tím myslím teďka jsme vlastně v karavanu, už máme nacestováno jakože i s tím, i s Čechama určitě přes 2 měsíce v podstatě jsme strávili v karavanu. A ta soběstačnost je taková trošku limitující. Vlastně ten karavan je svým způsobem nesoběstačný. On vlastně, pokud ho máte úplně jako klasicky v základu, jak to bývá, tak v podstatě ho musíte vždycky někde připojit, jinak vlastně na vám nesvítí ani světlo, paradoxně. Jo. My teďka máme baterii kvůli Moveru, takže ta baterie se dá používat i na světlo a funguje teda i voda a takovýhle jako věci, což je fajn. Takže máme nějakou určitou malou soběstačnost a máme otestováno, že zhruba takový ty 3 dny bychom byli schopni někde vydržet. Na druhou stranu ta limitace tam je ještě pořád jako ta šedá voda, vlastně kam s ní, musíte s tím něco dělat, nemá to nádrž na tu šedou vodu. Takže musím říct, že třeba dřív to pro nás nebylo jako velmi důležitý, soběstačnost. Dneska mi to přijde jako víc a víc důležitý a jako ocenil bych, kdyby jsme měli karaván jako mnohem víc soběstačný, aby jsme byli schopni v podstatě zastavit kdekoliv a vlastně nemuseli být připojení nutně jako v kempu. No. To určitě, ale na druhou stranu i takový to auto a karaván, prostě je to hrozně jako dlouhý, je to obří, prostě nezaparkujete s tím kdekoliv. Takže nevím, možná se pletu, ale já si moc dobře neumím představit prostě tady s karavanem zastavit tamhle někde na parkovišti u pláže, kde se teda jako může a prostě možná jednu noc, ale to je tak jako max. Když to s tou obytkou je to trošku jiný a člověk prostě přijede a prostě se tam někde jako
jako příběhy lidí, kteří jako cestují s obytnými auty, tak už jsme nějaký nazbírali a je od nich slyšet takovej ten, nebo je z toho cítit taková ta mnohem větší svoboda v tom, že prostě někde jedu, večer prostě přijedu, někde to prostě postavím. Je to samozřejmě trošičku, někdy to není úplně, že OK, ale prostě dá se to v řadě zemí, je to tak říkajíc jako tolerováno. A pokud tam samozřejmě nevytáhnete stolečky a markízu, ale protože tam zastavíte a přespíte a pak ráno se projdete na pláži, třeba pak pokračujete dál, tak je to fajn. To s tím karavanem je prostě v zásadě nereálný, mi přijde. A může to být malinko lepší, pokud opravdu by ten karavan byl soběstačnější v tom smyslu, že to má ty nádrže a řekněme, vydrží to díl na elektřinu, ale to dneska takhle není, takže třeba dneska my vlastně tohle praktikujeme jenom kempy. Ale je možný, že ten karavan malinko jako vylepšíme, aby jsme se k tomu malinko přiblížili. Že plánujeme možná v nějaký příští sezóně bychom se chtěli pojet do Norska, což je země, která úplně vybízí k tomu, abyste vlastně jenom jeli, někde zastavili a byli tam třeba den, dva a jeli dál a vlastně neorientovali se tolik na kempy. Takže... Ale Pavle, víš co, my na to koukáme jako očima rodiny. Tak jsme zpátky, nám se normálně přehrála kamera. Je to zajímavý, jak v listopadu může být horko, a když vám svítí na kameru sluníčko, tak to prostě, jak se prostě i ta technika to jako vzdává i v listopadu. No, takže bavili jsme se o tom, že koukáme na to z pohledu rodiny vlastně, s malýma dětma. Kdyby byly děti odrostlejší, nebo když jsou pak jako prostě jenom dva rozpělí, tak si myslím, že ten pohled bude úplně jiný. Jo. No a vlastně tak se dostáváme k tomu závěru a to je to, že rozhodnout si asi v první řadě jako ten typ dovolený, jaký chcete praktikovat. Co v našem případě, to vlastně bylo tak, že my jsme věděli, že chceme prostě na týden někde zhruba jako přijet, mít auto k dispozici na cestování pracovat, a zároveň já tam prostě budu pracovat a tak podobně. Hele, víš co, jako já si myslím, že úplně špatný není to nejdřív jako nějak vyzkoušet a třeba si něco půjčit a podle toho pak prostě se jako rozhodnout, co by jako pro vás, pro tu danou rodinu bylo nejvýhodnější, ale my takhle vlastně nefungujeme, že jo, my prostě auta kupujeme. My do toho jdeme jako po hlavě a prostě přizpůsobujeme se té volbě, kterou jsme udělali. Jo. Jako zvažujeme ty možnosti a pak prostě se pro něco rozhodneme a říkáme si, hele, jdem do toho. Ale my to jdeme jako pocitově. Já si myslím, že prostě to neskoušíme jako z toho pohledu jako uživatelského, ale prostě jako náš pocit na ten vždycky dáme a ve výsledku jako... To funguje dobře. To funguje. Přesně. Jako v konečném důsledku je to asi o tom, no. Jako dejte na svůj pocit. Pokud jste dobrodružný duše a prostě chcete být každý den jinde a cítit se, řekněme, jako víc svobodně a možná i trošičku mít nenápadně, tak si myslím, že obytný auto je pro vás úplně super a možná bych se zaměřil i na takový ty Kalifornie a podobně, to pro vás bude jako senzační řešení, ale pokud je pro vás důležitý pohodlí a řekněme možná větší flexibilita v místě, kam dorazíte, tak si myslím, že karavan je jako super volba a vlastně když překonáte tu takový ten strach jako stahání karavanu, který na začátku se přiznám jako jsem měl a bylo to jakože velká obava, ale pokud to překonáte, tak vlastně tahnout karavan není zas taková tragédie. Je to vlastně docela možná největší tragédie udělat ty zkoušky, ne? Jo, je třeba počítat s tím, že na karavan bohužel teda je potřeba udělat si řidičák, potřebujete Ečko, že jo, když ta váha prostě přesáhne nějakou hranici. Ale takže to je taky takový negativum, řekněme, pro karavan, že většina obytných aut je prostě do 3,5 tuny, takže vám stačí Bčko. Ale jinak je vlastně karavan super. Takže nebojte se karavanu, běžte do toho, protože karavany jsou super. Spousta místa, dobrá cena a v místě, kam dorazíte, tak jste svobodní. Ne tolik na cestě, ale v místě, kam dorazíte, tak jste svobodní. Přesně. A nezapomeňte dát na pocit, no, to bude asi naše zadaná závěr. Pokud z toho máte dobrý pocit, tak je úplně jedno, co to je. A důležitější je jít do toho a cestovat a zažívat ty dobrodružství, protože v finále je úplně jedno, v čem cestujete a jak cestujete. Důležitý je, že cestujete a zažíváte ty zážitky, který zažíváme my. Že cestujete s námi, že? Takže cestujte s námi a jo, cestujte.
A zase příště. A zase příště. A dejte nám like a odběr. A přesně tak. A pokud se nám naše videa líbí, tak určitě budeme rádi, když nás budete sledovat dále, dáte nám like a třeba i odběr. Jo. Tak jo. Tak čau. Čau. Čau.